ještě porušky. Sluší mi to? Jo, sluší mi to. Takže čus lidi, já jsem Honza a jsem z kanálu Pictel Hovadin a vítejte u dalšího videa. Intro. Jo, mě jenom nadávání podnožek dá zabrat. Takže lidi, vítám vás u dalšího videjka. Pokud jste si přečetli název Hloupé zákony díl druhý, tak asi víte, že jste u videa, který má druhý díl. Pokud jste neviděli první díl Hloupý zákonů, tak se na to okamžitě podívejte. Tady bude odkaz pro ty, kteří jsou teď na mobilu a říkají si, co tam jako ukazuješ, ty kreténe, protože tam nic není. Na mobilu se vám to nezobrazí, jenom na počítači. Tak to budete mít v odkazu videa. V popisku videa budete mít odkaz na první díl a na ten se teď podívejte. Teď se na ně podívejte a pak se podívejte na druhý díl, protože totálně budete vidět, o co jde. Na světě je strašně moc hloupých zákonů, který prostě vůbec nedává smysl, ale jsou na světě. A já jsem si zase nějaký vybral jako v prvním dílu, vidíte, zase zmiňu první, tak se na ně prostě podívejte. A tady v tom videu budou zase, nevím, tak pět jich vezmu a budou na ně takový krátký scénky. Tentokrát jich bude hodně z Ameriky, protože Amerika je prej země hodně možností, ale tak je tam úplně šíleně moc debilních zákonů. První je, že v státě Alabamě nesmíte nosit zmrzlinu v zadní kapse kalhot. Aha! To jsi zase ty. Co zase já? Už od prvního videa skoro každý scénce tam přijdeš a někoho zabiješ. To, že si na sebe vezmeš černý hadry, neznamená, že budeš vypadat jako policajt. Možná vím, že je těžký sehnat prostě věci pro policajta, ale jako nevypadáš jako policajt. A jako kretén, který vždycky někoho, který udělá nějaký malý přestupek, zabije. Oh, jo, to jsem nevěděl já jenže máš na rukách v tý zmrzlinu v tý zadní kapse. To se nesmí tady. Dobře. Nebudu ho nosit v zadním kapse. Vidíš, můžeme se domluvit i po dobrým. Jo, jsem rád, že si ho vyndal z té kapsy. Jo, jde to udělat i po dobrým. A já to mám radši pozit. Si nesmíte nalejt víno, tedy alkohol, Honzo, oni všichni ví, co je víno. Nesmíte si prostě v Kansasu nalejt víno do šálků od čaje. Polož tu flašku. Ty nevíš, že v tomhle státě se neleje do hrníčkovo třeje víno? Polož to. Dobře. Už to pokládám. Ty jsi to tam chtěl nalejt? Co já? Ne, já jsem si to nechtěl nalejt do tohle čeho vyrušila. Já. Ne. Jo. Tohle si tam můžeš nalejt. Další takový hloupý zákon je v Arizoně. Tam totiž nesmíte mít víc jak dva vibrátory doma. Počkej, cože? No to je zákon, tak na to udělej scénku. Jak na to mám asi udělat scénku? Ježiš, já nevím, tak improvizuju. Nemůžeš prostě říct jinou scénku? OK, tak jiný zákon. Na Havaji je nezákonný mít v uchu minci. A my se podíváme, jak by to asi vypadalo ve skutečnosti. Ty mladý zase pařej. Ach jo. Ach, tak kde máme šbunty do uší. No to je super.
Nic neslyším. Jo, kámo. Teď se vyspíš. Ale na věčnost. Takže ještě jeden. Americe je zákon, který zakazuje, aby si někdo mohl vzít dům. Takže se prostě nemůžete oženit s domem. Dobrý den. Dobrý den, reverende. Tak asi začneme tu svatbu. Počkat. Kde máte nevěstu? Kde mám ženu? No. Tady. Ale vedle vás není. Tady je moje žena. Kde? Tady je. Tam nikdo není. No, můj dům přece. Ale to je v tomhle státě zakázaný. Cože, já si nemůžu vzít můj dům? No ano, v tomhle státě si dům vzít nemůžete. Ne. Jak to? Jak to? Bože, měl bych dělat něco smysluplnějšího. No takže to je konec, určitě budou i další díly, takže pokud se vám to video líbilo, dávejte lajky, pokud se vám nelíbilo, dejte taky like, samozřejmě komentujte do komentářů, jestli se vám to líbilo a co se vám nelíbilo, nebo pokud chcete další díly a samozřejmě odebírejte náš kanál. Takže... Čus!